Tak myslím si, že dneska jsme předvedli výkon proti jiným zápasům i dobrý, až velmi dobrý, ale bohužel chyběly tomu góly. No. Šance jsme tam měli, šli jsme tam vlastně třikrát, čtyřikrát během zápasu, vlastně sami na brankáře, sami na branku, ale bohužel jsme to prostě neproměnili a zákonitosti fotbalu jsou takový, že to nedáš, dostaneš, se pro nás ukázalo jako stěžejní a vůlí jsme to dotáhli, dá se říct, do té remízy aspoň. Dá se brát remíza gólem v 91. minutě jako takový malý vítězství pro vás? No, malý vítězství ze stavu 0-1, jinak samozřejmě je to obrovská prohra, protože za prvé jsme samozřejmě ty body potřebovali a za druhý ten zápas se odehrával tak, že si myslím, že jsme měli zvítězit, když ne jasně, tak minimálně o góla. Po druhý za sebou jste doma vlastně nezvítězili, jak velká komplikace je to z pohledu podzimu celého? Je určitě, protože těch bodů je málo, ty mínusové body z domácího hřiště přibývají a není to dobrá situace. Venku hrajeme tak, jak hrajeme, to znamená, že kromě Blšan vlastně jsme si neodehráli kloudný zápas ani fotbalově a hlavně výsledkově a těžko spoléhat na to, že ty venkovní zápasy jakoby pro nás byly stěžejní a že tam budeme získávat body. My jsme se připravovali hlavně na to, že je potřeba získávat ty body doma prostě. To domácí hřiště by mělo být takový, když ne úplně, tak téměř nedobytný a tady bychom měli stěžejně získávat ty body.